Opravdu bych si přála znovu získat své dříve husté vlasy. Moje vlasy bývaly tenké a křehké, ale teď mohu hrdě ukázat výsledky své péče o vlasy. Možná to ani nemusíte kupovat, ale skutečně byste to měli vyzkoušet. Musela jsem to používat potají, protože jsem nechtěla, aby to můj manžel věděl. Použila jsem jen 3 balíčky a trochu se bojím pokračovat v používání. Dříve mi hodně vypadávaly vlasy, ale po použití tohoto kondicionéru jsou mé vlasy hustší a lesklejší. Ať už vám vlasy vypadávají kvůli stresu, nespavosti nebo poporodnímu ústupu vlasové linie, zkuste to přece. Tento šampon proti vypadávání vlasů na bázi rostlinného extraktu ze zázvoru obsahuje trojnásobně koncentrovanou zázvorovou esenci, která hluboce vyživuje pokožku hlavy, posiluje vlasové kořínky a účinně redukuje vypadávání vlasů. Během pouhých 14 dnů zabráníte vypadávání vlasů od kořínků, s pouhou 1 lahvičkou můžete snadno mít krásné vlasy. Dokonce i ve věku 70 let mu více než 3000 uživatelů udělilo 5hvězdičkové hodnocení, takže kvalita je určitě zaručena. Produkt obsahuje 99 různých čistě přírodních složek a neobsahuje silikony. Jemně pečuje o pokožku hlavy a obnovuje vitalitu vlasů. Je zvláště vhodný pro lidi s řídkými vlasy. Suché a poškozené vlasy způsobené barvením nebo trvalou vhodné pro muže i ženy. Nenechám vás pobíhat po obchodech a zbytečně utrácet, to přece není potřeba. Pro vážné vypadávání vlasů doporučujeme používat 1 za 3 dny. Používejte prosím opatrně a uvidíte jeho skutečný účinek. Mnoho lidí se vzdalo jiných metod proti vypadávání vlasů, ale po vyzkoušení tohoto šamponu se jejich mírné problémy s vypadáváním vlasů výrazně zlepšily. Vlasy už nevypadávají všude možně. Teď si mohu s klidem upravovat vlasy každý den, i vypadávání vlasů způsobené nespavostí lze zmírnit. To je skvělá příležitost znovu získat sebevědomí. Přijďte to vyzkoušet, ať vaše vlasy znovu získají lesk. Pokud po 14 dnech neuvidíte výsledky, vrátíme vám plnou částku.